Takže čet po... No víc jak měsíc to je už, ne? Ano. Raz, dva, tři, čtyři díly jsem neviděl. Teď se jdeme podívat po víc jak měsíce na nový díl Kontroverzní. A jediný důvod, proč tomu tak je ten, že se v tomto díle nachází moje oblíbená Maruška Lulusila, kterou mám stále i na alertu, který jsem už chtěl odebrat před 3 týdnama. Ano, to je moje oblíbená kreatorka, která na rozdíl od některých jiných, dejme tomu, kreatorů, kteří jsou zaškatulkovaní jakožto bizár starší streameři, nebudeme jmenovat nikoho, tak je actually wholesome a není to žádná jakože, no jako, bizár to trošku je, ale je wholesome a je fakt jako hodná, milá a není to jenom nějaká jako póza, jo, takže na to se moc rád podívám, jo. Senjuji třeba napsal něco, že má vle hlavu jak hovězí za klišku nebo co to a poslal jí fotku Brunclíka a ona mu odepsala: ahoj, jsem moc ráda, že mě sleduješ, srdíčko, jo. To je sluníčko, Lulusila. Sluníčko. Takže jdeme se na to podívat. Is it me? Am I the drama? Hi divas, tadadáš. Hi sugar babies, tady Denny. A vítáme vás u nového, velice speciálního dílu vašeho oblíbeného podcastu s názvem Kontroverzní. Jediný streamer, co Senjua trpí. No. prostě. On napsal Senjovi Brunslaj sám. Sám napsal Brutley Senjovi a napsal mu: ahoj, proč je na streamech trolíš? A on mu napsal: však sranda, ne, vždyť jsme Brunsla Bajs. A Brunslík mu napsal OK a dal mu Urban. Prostě, já nevím. Prostě Brunsla Bajs. No, takže tak, já nevím, prostě, jo, teďka už... To je bizár. A my a pánové, než začne tato epizoda, tak nám můžete to odběr na Hero Hero, protože máte ty díly celé. Ne, fakt jakoby, já vždycky, když zmíním toho Senjua, tak já si prostě vzpomenu na to, jak já mám jako unikátní konverzaci s ním, víš, to já s nikým jiným nemám. On je schopnej mě prostě v konverzaci napsat 4 N-wordy prostě v jedné větě, potom mi napsat, že bára, kráva, runkaba, hlava jak losos a pak mi poslat: hele, doporučuju tady ten stůl a pošle mi stůl za 30 000 prostě, jo. A to je jakoby monolog, který on si tam vede celý den, jako jen tak sám od sebe, jo. Takže já nevím prostě. Necenzurované jsou tam o 4 dny. Dříve. Přesně tak. A máte tam nějaký content navíc, jako jsou vlogisky z našich cest a nevím, co tam vlastně děláme jiného. Takové bomby prostě. A jelikož dneska tu máme speciálního hosta, tak jsme také dali vám na Hero Hero možnost se zeptat na nějaké otázky, co vás zajímají. Mají dobrý zvuk? Měsíc jsem to neposlouchal a teď mají dobrý zvuk, musím říct. Je to teda potichu, já jsem busnul zvuk na 180%, ale mají dobrý zvuk, dá se to poslouchat. Pokud teda až nezačne řvát, jo, možná si to ještě rozmyslím, ale... Že pokud byste na ně chtěli vědět odpověď, myslím si, že budou zajímavé, tak určitě to Hero Hero odebírejte. A myslím si, že můžeme říct, koho jsme si dneska pozvali. Každopádně, jestli tady z toho video náhodou se nějak dostane k Denče, že na to zase bude koukat nebo něco, tak bych chtěl Denče poděkovat za to, že mi pochválila špagety, co jsem dělal. Už jsem to říkal na začátku streamu, ale řeknu to znovu, aby to bylo v tom videu, protože mi to udělalo radost, ok? Bylo to wholesome a nečekal jsem, že mi zareaguje na špagety, že vypadají dobře, ok? Takže tím jsem chtěl poděkovat. A zároveň, protože určitě budu vařit častěji než jednou za měsíc, tak byste mě měli sledovat na Instagramu, protože tam jsem ty špagety dával, ok? Takže tak, jo. Vojta, zdej tam teďka, teď, až teď, ty to vždycky uděláš jinak. Teďka tam, teďka takhle pode mě, tady dej Instagram a udělej, a jakoby, víš, že tam objeví ten a okolo toho udělá takový, víš, jak Oppenheimer, Christopher Nolan, to okolo toho udělá takový to, určitě. Speciálního hosta. Jo. No, no, jsi na to ready? Já jsem to připraven, nevím jak ty, Denny, ale dámy a pánové, dnešní host je collab dream come true, protože tady tu paní sleduju velice dlouho, asi od svých 13 let, v životě mi nenapadlo, že budeme mít tři sedět v jedné místnosti, k tomu natáčet podcast. Dámy a pánové, Lulusila. Ona je malinká úplně, ona je menší než oni. Ahoj!
Tak Maro, my děkujeme, že jsi přišla. Já děkuji vám za pozvání, pro mě je to čest, já si pořád připadám jako ve snu, že se mi to zdá, prostě protože jsem tady s úžasnýma lidičkama, který mám strašně moc ráda a je to pro mě čest tady bejt, moc si toho vážím a děkuji za pozvání. Nemáš za co, já si myslím, že by se měli společně tři. Lulu, sila je nějaká pipka z OnlyFans? Vy, co? Udělat svůj ikonický pozdrav Čalka Lulusáci. Jo, to už je ale doba, ale klidně teda můžem. Tak 3, 2, 1. Čalka Lulusáci! Tak se mi to líbí, lidičky, protože plně všichni lidi, co mě znají už déle, tak ví, že já jsem v srdci starý Lulusák. Děkuju. A Maro, my víme, že jedna z tvých oblíbených pochoutek je popcorn. No to jo, no. A my máme svůj popcorn, takže jsme si řekli, že ti tady dáme na ochutnávku. Tak děkuju. Takže tady máš náš popcorn. Co říká? Je počkej, to je to, co mají to samý, co ten, ne? To samý, co steak, že jo? Až na to balení. Je to krásný, je to perfektní. Jeden je dárek pro tebe, tady jsem já, tu je Denny. Mm-hmm. A máme dvě psí. Pane bože! Pane bože! Pane bože! To je ona! To je ona, ano! Co si děláte ze mě srandu? Když je tady tak. Děkuji květíku za 2 kilečka insane. Ano, če, to je přesně ten alert, který tady mám. Ještě jsem tady měl ten druhý z koupaliště. Těšíte se? Jo. Chutě, ten bílý je kokosový jogurt a ten černý je tmavý nougat. Denny už si ji otvírá, tyhle ti tady dám, ty máš pojď na doma. Děkuju. A můžeš se udělat takhle živě ochutnout. Že já to musím tak. Zdravte, zamávejte zatím. Ahoj. My jdeme do akvaparku, moc se těšíme. A jak se těší Vojta? Dobře. Tak jo, tak si půjdeme Jak se těší Vojta? Dobře. Teda zaplavčíte za mě si stoupnout nějak, to bude lepší. Za mě. Štěpáne, tak jak stojí Vojta? Musíš blít, tak my se všichni už těšíme a natočíme něco v akvaparku. Já jsem vám to tady ještě chtěla natočit u akvaparku, kluci už čekají, tak můžeš Vojto jít? Oni se ještě tady prochází, tak a tady je Štěpán a my už teda se přesuneme tamhle do toho akvaparku, takže jdeme, co říkáte? Jo, hurá! Takže my už teda jdem. Tak přátelé, já teda ochutnám, moc si toho vážím. Tenhle je nougat. Dobrý. Je to dobrý, jo. Kolik dáváš bonus 10? 10. Jo? No jasně. Teďka si tady nějaký kousíček. Taky výborný, taky 10. A který ochutná víc? Ten bílej. Okay. No, to je správné, protože ten bílej je můj. Takže je to tady zavřívě, má trapí to zavírání, že to můžeš pak zase... To je perfektní, no. Zaklapnout. Není ten... tam, probuď se, je tady! Zbaštím v autě, až pojedeme domů. Dobře, já ti ho tam tady dám půl druhému. Začneme takovou důležitou otázkou. Jsem jedno velké ucho. Jak se má Vojta a Štěpa? Prosím tě, na tohle to se mě ptají hodně lidi a já se snažím po každý vysvětlovat, že už s nima... To jsou zrovna ty, na který jsme koukali! Vojta je Štěpán. Tak nějak 5 let nejsem v kontaktu vůbec. Ne. Tak nevím o nich. Kdybych ale třeba se o nich dověděla, tak by mě zajímalo, jak se mají. Teď už to musí být velký kluci, určitě. Maru, já si myslím, že pokud jenom nezná, tak je to, jak to nazvat, kulturní nevzdělanec. Ale pro ty lidi, co tě neznají, jak bys se představila? Takže jmenuji se Maruška, je mi 38 let. Jsem taková holka z vesnice, tak nějak z obce, no spíš je to obec, máme doma 2 pejsky. Vesnice je obec? Nebo... Takový čivavy, jedna je čivava, druhá je takovej kříženec, máme kocoura Koblíčka, mám manžela Jošku. No jo, to je vlastně přesně to, co hledá Jan Brunslík, že jo? Kolik to říkal, 30 až 45 nebo něco takovýho? Žijeme v domečku s tatínkem. Či, co říkala s Koblíškem? Takový čivavy, jedna je čivava, druhá je takovej kříženec, máme kocoura Koblíčka, mám manžela Jošku. Kocour Koblížek! Žijeme v domečku s tatínkem a teď jestli nějak můžu říct, jak jsem začínala na tom. Určitě. Mám manžela, to nevadí. Tak my se samozřejmě chceme pobavit o celé tvojí cestě na YouTube a teďka vlastně i streamuješ. A jak tě to jako...
napadlo, nebo co byla ta jakoby... Tenkrát moje inspirace byla... Nemá už, tečka, GG, GG. Tuberka Defy, která vlastně natáčela Simíky a mám jí do dneška moc ráda, tu holčinu. No a tenkrát prostě ona mě inspirovala k tomu, že bych mohla zkusit něco takového, bylo to v roce 2012 prakticky. No a tak jsem teda si nějak našla na YouTube návody a zkusila jsem nastavit ten kanál tam tak nějak. No a potom vlastně jsem spustila první videjko a to byly hry od Špidly. Potom jsem tak nějak To jsem taky hrál, tam je třeba Medvěd Míša. Nebo Emilka Holubová a Montezumův poklad. Stejně se s nima domluvila, že... Nebo Veselá kuřata. Mi vždycky tu hru nějak dají, já ji natočím a tím letím... To si ještě nebyl na světě, ale já jsem doslova hrál Špidla Processing hry. Špidla Data Processing. Působem jsem začala natáčet Špidla hry, potom to byla hra Simíci, no a potom někdy po roce, po dvou letech mě lidi ukecali k tomu, abych se ukázala, abych natočila nějaký svůj první vlog nebo zážitky ze života. Tak jsem si jednou sedla, přemýšlela jsem dlouho a i ta krajita plechytají. Prostě hodně mi to štimovalo, jestli teda jo, anebo ne. No a tak jsem si teda k tomu nějak sedla a tenkrát jsem natočila nějaký první vlog. Teďka už si nepamatuju přesně, co to bylo. No a mělo to úspěch, docela pěkný ohlasy, tak jsem si říkala, že budu z toho každodenního života tak nějak něco natáčet. Třeba i jak vařím kávu, jo, Joškovi, nebo tak jsem tam točila, jo, různě. No a potom se z toho staly třeba i vlogy z výletů a tak, no. Já si myslím, že určitě se všichni pamatou ikonický výlet z akvaparku. Přesně, no, to se dneška koluje na YouTube, bohužel, no, potom je to taky to videjko s tou 200 korunou a v té době jsem z toho... O tom nic nevím, ok, o videu s 200 korunou nic nevím, to vůbec neznám. To vůbec neznám, to nevím, co je za video, to jsem nikdy neviděl, nikdy jsem ho neviděl. Mám radost těch 200 korun, protože mě to potěšilo strašně moc a bylo... Mě to taky vždycky potěšilo. Bylo to moc milý a potom ještě videjko, který ještě tak nějak byly, tak nějak kolujou. Pak určitě koluje vlogísek ze svatby a pak byly... Koloběžka. Ano, a pak jízda na kolobrně. Jo, no, to taky... To jsem asi neviděl ani, ty vole. Do dneška koluje, no. No a co tě ze všeho kontentu, co děláš, streamu, nebo jako hrála si hry a děláš nějaké vlogy, nebo teď už neděláš, ale jakoby dělala si, tak co tě bavilo z toho jakoby úplně nejvíc, k čemu máš jako nejblíž, jako jsou to ty hry, nebo... Nejblíž jsem měla k tím vlogům, protože to mě bavilo, jenomže potom jsem našla ten Twitch a já jsem člověk, který nemá... Připomíná mi Flafa, jako v čem? Žádný kamarády, jenom pár přátel. Možná tak věkově, to je celý. Po sociálních sítích, ze kterým asi občas volám a tak dále. Pada... Kolik je Flafovi vůbec? Teď přemýšlím, kolik že mu je? Já ji nevím. Krále, no a tak jsem našla ten Twitch a tam jsem zjistila, že se můžu s lidma 42. Okay, bavit živě. A zjistila jsem to, že mě to naplňuje a že můžu lidem předávat energii, radost a tak. Čet, předávám vám energii a radost? Tak prostě stává se mi, že mi lidi píšou, že koukají z nemocnice třeba, že jim moje vlogy, teda ty streamy pomáhají a tak a mě to těší, já tam s tím... Ne, předáváš mi hledat deprese, tf? Jak velký, asi joke s velkým lorem, jako má spojitost Hiset a 200 korun, mám to na alertu, to co, ten, to její video, tak mám přesně na alertu na 200 korun. Těma lidma jsem moc ráda, vždycky ráda jim odpovídám a tak, no. Připravuj další otázku. Jo, to se vždycky takhle střihne. Jo. Maru, já si... Jestli chceš, dávám ti jedinečnou příležitost to vyzkoušet, pokud jsi to náhodou neviděl. Ten alert, víš co? Myslím, že by všechny strašně zajímalo, jak vzniklo tvé ikonické jméno Lusla. Já už to vím, protože jsem pochlubila tady v obýváku, když jsme koukali na Miminu manželek, ale myslím si, že ostatní diváky by to určitě zajímalo také. Určitě. Já jsem jako malá měla ráda tu pohádku Sirotek z Radhoště a tam byla nějaká víla, která prostě tam zpívala a... To bylo lolko, kámo, to bylo lolko. To nebyla pohádka, to hrála lolko. A prostě já jsem k tomu nějak dodala to sila a takhle to vzniklo, no, protože jsem tu pohádku měla moc ráda, už od malička. To je ale urážka, tahle paní je docela podvodnice. Proč by byla podvodnice? Takže určitě máš ráda i zpěv. Určitě, no.
Bohužel to se stává u mě. Ta Denča se modlí, aby už odešla. Proč? VTF? Mě na streamu často, že lidi chtějí pořád něco zpívat, a tak, takže skoro na každém streamu zpíváme, no. A co třeba se tak zpíváte? Hele, chtějí po mně. Protože za peníze od lidí točí maty, no a? A co jako? Nejčastěji hafo. Tak se dáš tady Co? A co třeba se tak zpíváte? Hele, chtějí po mně nejčastěji hafo. Tak se dáš tady ukázku? Tak počkej, já znám ten refrén. Tak jde. Takže můžem. Baby, ty jsi hafo, baby, chci tě hafo. Baby, ty jsi hafo, baby, tak pojď na to. Ukazuje esně a slin tam jak pes. Hafo, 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 chci jí mít nahoře bez. Baby, ty jsi moje doggy girls, hafo, hafo, holka. Jede si. Jako pejsek, vrčíš jak motorka. Jak motorka. To bylo co? Jak vrčíš jak motorka, dál to neumím teďka. Jedeš, holka! Maru, já si myslím, že jsi pozvám jako asi hosta na naši Sugar Bombex party, aby to mnoho zaspívala, protože takovýhle bomby neumí jen tak dorazit prostě. Tady je důvod, proč je to zlodějka. Tak paní, to by stačilo tady tohle. Ježiši. Dobrý den. Já jsem Solka. Kdo jste, prosím vás? A co tady děláte? To neznám, co to je. To neznám, co to je za video? Nic, to je. Tak, tohle je váš konec, paní, já to mám všecko natočený. Já to mám všecko natočený. Děkuji. Jak se jmenujete? Děkuji. Jak se jmenujete, co tady děláte? Já jsem přišel za paní. Já jsem to viděl, to jsem si natočil celý paní. Jak se jmenujete? Ne, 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 nikam nepůjdete, nikam nepůjdete. Sedněte si, tady si sedněte. Děkuji. Tady si sedněte a řekněte mi, jak se jmenujete a co tady děláte. Chuj, já jsem přišel za paní. Proč jste jí kradla z peněženky? Já jsem se chtěla podívat. Jo, takhle. Proč jste jí kradla z peněženky, paní? Tady jsem si to takhle dala. Tak víte, co já teď udělám? Já okamžitě volám policii. Okamžitě zavolám policii. A přehraji jim tento videozáznam, paní. Tohle jim přehraju. Tady si sedněte. Sedněte si, paní. Já se s vámi vůbec nebudu bavit. Sedněte si na zadek. Babinko! Sedněte si na zadek a vůbec nemluvte s babičkou. Vůbec počkejte. Ne. Počkejte! Ne, vůbec se s váma nebudu bavit. Říct. Jak já se jmenujete? Já mám nákup ještě v hospodě, jsem si udělal nákup. No, povídejte. Já vím, že to máte v záznamu. Mám to v záznamu, všecko, nebojte se, to se budeme potom bavit u toho záznamu. Já vím. Kdo jste, jak se jmenujete, paní? Jak se jmenujete? Jarmila Novotná. Kde bydlíte? Tak to je nejvíc ty vole basic jméno, co můžeš mít, Jana Novotná. Puškinova, u jedný paní. U jedný paní, ukažte mi váš občanský průkaz, prosím vás. Já ho nemám, já to mám všechno tam hospodě. Tak mi ukažte pas. Já nemám pas. Jaký máte doklad u sebe? Žádný. Já nemáte jenom doklad? Jarmila, já jsem zněl Jana. Ne, mám. Nemáte doklad, to už je samo o sobě důvod. Ne, toto. Ne, počkejte. Já nejsem opila, bych byla opila. Chraň Bůh. To zjistíme za chvilku, nebojte. Povídejte, co tady děláte, proč tady chodíte, jak dlouho tady chodíte, paní? Já jsem tu byla 2 dny, ano. 2 dny, které dny? Kdy? Co je dneska? Předtím, před pátkem, no já nevím. A co tady děláte, kdy jste tady byla, řekněte mě kdy, datum, já chci vidět datum, přesně kdy. Dneska je kolikátého? Jo. Dneska je? 27 nebo kolik? Ano, dneska je 27, kolik ano. Je hodin, paní, přibližně já řekněte? Nevím. Kolik je hodin? Podívejte se na hodiny. 5:30. 17:30, ano. Takže půl dneska. Půl čtvrté. Prosím. Jo, půl čtvrté. Dobře, takže je 17:30, 27. prosince 2007. Jste teďka tady na Sušilově náměstí 17, který dům vám nepatří. Tento dům vám nepatří, že ne? Ne. Takže jste tady proč, paní? Jsem přišel za babičkou. Chodíváte sem často? Ne. Já jsem to byla. Kolikrát jste tady byla? Dvakrát jste tady byla. Jo. Dneska dvakrát. Dneska dvakrát a včera ještě nebo víc. Ne, včera jsem tu, babinko, nebyla. Včera jsem tu nebyla. Bože, tak, paní, to je všecko, co mi chcete říct? Chcete ještě něco říct? Povídejte. Ne, nechci, děkuji. Nechcete nic říct, ale mohla byste něco říct ještě, to by bylo moc pěkný od vás. Proč sem chodíte? Proč sem chodím?
No, proč? Proč jsem babičku měla ráda. No, taky měla ráda. Ráda, no. Máte ji hodně ráda, když jí berete peníze. Já jí peníze neberu. Ale berete paní. Já jsem přišla akorát, jo, tak jsem viděla, tak jsem ještě babička chudinka šla pro polívku. Babinko, babička, že jste chudinka. Šla pro polívku. A já jsem jí pomáhala s polívkou do polívku. Tak to by stačilo, paní. To... Děkuju, já zpívám ráda, mě to baví, no právě. Maro, mě by zajímalo, protože všichni ví, že jsi začínala jako youtuberka, tak a streamuješ. Proč jsi vlastně rozhodla pak s YouTubem skončit? Kvůli jednomu člověku, který ho tady tak nějak nechci jmenovat. Ne, to je jak Brunslík, když se optali, proč skončil se streamováním, tak to je kvůli jednomu hejtrovi. Asi se k tomu nechci vyjadřovat, jestli by rozumíte, jestli se nezlobíte. Ne, v pohodě. Tak mě by tím pádem zajímalo, jestli by se z někdy k YouTube vrátila. Hele, na YouTube vím dneska, že už dneska ne. Na YouTube ne, já jsem našla ten Twitch a kdyby se někdy zrušil Twitch, tak teďka už existuje nějaká podobná Kick. Platforma, nějaký Kick, nebo tak nějak ano, se to ano. Jmenuje, tak nějak, takže bych šla tam. Takže no. Streamovat určitě. No, živě teda. Takhle bejt s lidma, prostě to mě baví, no. Dneska v popisku tady tohle úžasného podcastu máte odkaz na Twitch tady paní Lulu Styly, takže určitě se běžte podívat, je to výborné. Já tam sám občas koukám na Drunk Stream, to jsou moje oblíbené. Děkuju. Jo, ona tam měla za 100 bitů panák. Prostě za 100 bitů tam kopala panáky Božkova, ty vole. Tam prostě... Extrém. Ta upřímně, nejvíc mě za své, od té doby, co streamuješ, tak nejvíc jsem miloval, když jsi streamovala Outlast. To jsem koukal třeba 4 hodiny. To jsem u toho zvala a tam vznikla moje legendární láška. To jsem viděl láška. Taky. Právě, jestli můžu tu hlášku říct. Já tam běžela a honil mě tam ten pan Krkovička, takhle jsme si ho pojmenovali na streamu, jsme mu dali jméno pan Krkovička. No a on mě honil a já tam zaběhla do nějaký komory, kde byly blíže a ze mě tam vypadlo místo Marečku, podejte mi pero, Marečku, podejte mi dveře. A od té doby se tohleto koluje a vždycky mi to připomínají a tak a potom ještě mi fanouškové vymysleli takovou básničku, kterou taky kolujeme na streamech, jestli to můžu říct. Určitě. Zvonky zvoní, čas nám letí, kdo vynese zítra smetí, Maruška nám z okna letí, co pak bude streamovati, tohleto mi tam taky připomínají, no, vždycky. Já nevím, jak bych tam měl reagovat v ten moment. Dá moje oblíbená tvá píseň Risotto, jestli bys nám odbyl. Jo, určitě. Risotto, to je vůle má. Když já nemám risotto, tak to nejsem já. Risotto, to je vůle má. Když já nemám risotto, tak to nejsem já. To bylo krásné. Děkuju. Potles. Maru, a nevím, jestli to všichni ví, ale myslím, že spraví fanoušci už určitě zaznamenali, že tvůj táta dělá hrobaře. Určitě, já se za to nestydím. No. A že máš velice blízko k tady tomu duchovnímu světu a hrobům a podobně. Určitě, no. A mě by zajímalo, jestli jsi někdy zažil nějaký duchařský zážitek, nějakou paranormální aktivitu. Tak řeknu vám to, co jsem už vyprávěla mimo, že jsme měli stream kolem 2:00 ráno. A já jsem tam pustila prostě strašidelnou písničku a ještě říkám lidem, zhasneme, ať máme tu atmosféru. No a jela ta písnička, dojela a potom už jsme se loučili a já jsem zapla světlo a začala blikat ta žárovka a potom... Má delší streamy jak ty, A jednou ta žárovka zhasla. A po chviličce se zase rozsvítila prostě, ale chviličku byla tma, jo, je to divný, stalo se to několikrát a když jsme si pouštěli něco strašidelného třeba právě, takže to je taková záhada. A na tom třeba na těch hřbitově se ti nikdy nestalo? Stává se mi, že vidím v okně kostela prostě duchy. Fakt. Tam postaví, jo, my jsme to i vyfotili, já bych někde pak třeba tu fotku našla, jsme to i vyfotili a je tam vidět normálně silueta toho člověka, prostě nějakýho pána s knírem. Giuseppe. My právě staráče máme taky oba takové jako... Kámo, to já vždycky vidím ty obrysy jakoby ve tmě, víš, vždycky když jdu spát a zbudím se v noci a teďka koukám... Jakoby do té tmavé chodby, tak tam vždycky vidím něco. A já se vždycky věci, co se jako nejvíc bojím, víš, a teď já nevím, jak to mám jako popsat. A není to jako to, že by tam něco stálo, víš. Ale já se hrozně bojím a teď jsem přemýšlel, čím bych to přirovnal. Jakoby kdyby to něco, co tam je, tak se jakoby rychle
rozešlo proti mně, víš? Jako třeba dobrý příklad, co mi připadá jako přirovnání, je když máš Resident Evil 2 a tam je ten, jak se jmenuje, Mr. X se to jmenuje? Tak to je přesně to, čeho já se jakoby třeba hrozně bojím, víš, to jak to jakoby jenom prostě jde a jde to za tím, nebo Slenderman, to je přesně taky věc, který já jsem se vždycky hrozně bál. Víš, takový ty vysoký, prostě vysoký postavy a tak, to je prostě, nevím, prostě nemám rád tady to. Neboj, na tebe nic nemůžeš, jsem ve tvých zdech, ty p***, tak to je ještě horší, Richarde. Jako Jakub Angel? Ne, ale prostě vysoký ty, no, prostě vysoký postavy, no, prostě se mi, já to nevím, prostě takový ty, jak to má ty dlouhý končetiny, takový ty vysoký, hubený, prostě Slenderman je přesně věc, co já nemám rád, já nevím proč, prostě se mi to nelíbí. Duchařské příhody, já si myslím, že jich máme víc než dost, třeba u Tadáše doma. Jako basketbalisti. Dobrý, já to dělám. Před chvilkou, ale Tadáš mě úplně nenechal. Ale Tadáš má doma ducha. Chtěl bys něco říct ke svému duchově? Ježiš, taky už se... zas ten duchaský story time. Podělíme nějaké svoje příhody. Mě by to zajímalo. Prostě já mám v bytě, kde už dlouho nebudu. A v mé první bytě, kde teďka ještě pobývám, ale tak se si budu hezčího a většího. Nevím, jestli budu dělat úplně byt tool, protože prostě... Potřebuješ nějaké soukromíčko trošku. Přesně tak. Každopádně, v tom bytě, do teďka jsem, tak strašně moc mojich kamarádů i já tam vídáme prostě ducha, který chodí na chodbě zleva doprava. Aha. A já mám dveře... Jo, čet, nevím, jestli o tom víte, předpokládám, že ještě ne, protože vám to ještě neměl kdo říct. Za 10 dní, za 11 dní měl být pivovar stream s Melicharem, který nebude. Melichar mi dneska psal, že v září nepřijede. Jestli bude chtít nějak rozebírat proč nebo tak, tak se zeptejte ho. Každopádně pivovar s tím nebude minimálně v září. Uvidíme, jestli to vyjde ještě potom, to nevím, ale není to nějak jakoby chyba Melichara nebo moje nebo něco takového, je tam k tomu důvod, takže když tak se ho zeptejte na to, já nevím, jestli o tom bude nějak mluvit, jenom jsem to chtěl říct, abyste o tom věděli. A v tím pádem půjdu na ten Red Bull event, který měl být ve stejný den a měl bych ho tam tať i nějak streamovat. Ještě nevím, jak přesně to je vymyšlený. Je to takový ty káry prostě, co jsou v Praze, jsou všude vole, plakáty na to po Praze, viděl jsem to, takže z toho bude asi nějaký stream, je to nějakého 15. tuším. Takže abyste o tom věděli. Takže se to přesouvá. Nevím, jestli se to přesouvá nebo ruší. Minimálně se ruší září, jo? V září určitě nic nebude. 16. sorry, ne 15. V září určitě nic nebude. Uvidíme, jestli v říjnu se něco vymyslí. Jo, takže ať o tom víte, protože jsme o tom mluvili už x měsíců, jo? Takže tak. No, kdo tam má být na tom Red Bullu? Měla by tam být It's Teres a měla by tam být Týnka. To jsou jediní lidi, o kterých vím. Možná vím ještě o někom, ale teď jsem na to zapomněl, takže tak. Takže to. Ale bude tam asi hodně lidí, jo. Jakoby já jsem viděl, že to je fakt velký event. Já jsem myslel, že to jako žádná velká akce není a potom jsem viděl všude vole plakáty na to a to, takže tak. Proskané, takže vždycky vidíme tu siluetu, když jsou ty... Kámo, něco tady smrdí, já nevím co, vole, co jsem tady zase někde zapomněl vyhodit. Něco jsem tady zapomněl vyhodit a já nevím, kde to je. A cítím to tady, vole. A už vím, co to je. To jsou špagety zpátka. Tak to bude ono. Dveře zavřené. Dej tam byla naposleba, tak poslaná, že jela dvě ráno domů, bo tam... Jo. Ty karbonára, ne, ty jsem včera vazil, ty jsem sežral všechny, ale tady to jsou nějaký špagety. Já nevím, Stefano, to nesmědí jako špagety. No, po streamu to vyřeším. Nevím, čím to může být. Jako reálně, já jakože na duchy věřím a sama mám jakože hodně příhod jako s duchama, obzvlášť, když jsem byla třeba mladší a tak. Jak to má hodně sedej přístup, jak tady... Co do zadku, co to... Co tam nevidím, tě. Tady Maruška, že? Já to nevidím, necítím. Jako já se nebojím. Já taky ne, já ho tam prostě jako vnímám, ale prostě jako whatever, no, tak to... Já se bojím, já jsem fakt jako mega paranoidní, ale když mi jako teda říkal, že má doma ducha, tak já jsem první byla jako, že ne, to je prostě sračka, to jako není možné. A pak jako na jsem ho tam několikrát nevěřím, jako no. Viděla, jako nikdy nejde jako poznat, jestli to je, jako není to vyloženě silueta, je to vždycky taková jako, my tomu říkáme čmouha prostě, protože reálně to je jenom čmouha, co se prostě vždycky přesune z jedné strany na druhou. A nebo orby. Ale, jak? Orby. To jsou takové kuličky, orby. Co to je? To jsou takové světelné kuličky, které lítají. To je aha. Taky něco jako duch. Orby. No. To je známý pojem orb. No. To jsem vůbec neslyšela. No každopádně, jako, když jsem ho tam viděla poprvé, tak jsem z toho... duchové orby.
Každopádně, dámy a pánové, Maru tam není sněha duchu a sama má úžasného manžela jménem Jožka. Děkuji. A nás zajímá, jestli jste se s Jožkou seznámili. Prosím tě, na Facebooku, tak nějak to vyplynulo ve zprávách, tak nějak nevím, co mě dodat víc. A vlastně vy jste spolu už 8 let. 8 let, 28. června to bylo 8 let, co jsme spolu, no. A jaký má Jožka názor na tvoji tvorbu, na tvoje streamy? Hele, bere to úplně, respektuje to, v pohodě, akorát se mi do toho tak nějak neplete, dává mi volnou ruku a tak, no. A nevadilo mu to nikdy? Ne, nikdy. No, tak to je super. Naopak mě podporoval a tak, no. To je fajn, že máš kolem sebe lidi, co tě podporujou. Protože... Saš mě svědí teďka pod nosem. To asi ještě předevčírem, víš. Maru, mě velice zajímá, proč změnila... Co jsi říkala? Víš. Protože... Saš mě svědí teďka pod nosem. To asi ještě předevčírem, víš. Aha. Maru, mě velice zajímá, proč změnila své artistické jméno. Proč se jmenovala z Lucy na Gina Sorrell? Prosím tě, je to úplně jednoduchý. Chtěla jsem tak nějak zapomenout na minulost. Jakože prostě nová kapitola. To mrzelo to, co se stalo a tak. Prostě, takže jsem chtěla začít na tom Twitchi úplně od začátku. I když jsem věděla, že mě lidi poznají a tak, že mě stejně budou říkat Lulusila, prostě, ale chtěla jsem s novým prostě... A tak ona za sebou nemá nějakou špatnou minulost, vole, to nemá za to se nějak stydět. S novou tam přezdívkou a Gina Salil mě napadla, protože moji pejskové se jmenují Gina a Salinka, takže Gina Salil. Má? A jak má? Co udělala hroznýho? Maru, máš TikTok? Však to je největší podvodnice. A jak? Vy mi pořád říkáte, to je podvodnice, a co udělala? TikTok nemám. Ani protože ty jsi velice populární na TikToku. Já nevím, jestli o tom víš, ale lidi tam často dávají záznamy z těch streamů a je to jako ty virální. Jsou tak trapný, že využívají pomalejší lidi. Čet, co jí tam dělají, ty vole, když se k ní chovají hezky? WTF? Jako to nemůžeš říct tady, to bys to samý mohl říct tomu Sinajovi, že dělal, vole, rozhovory s nějakýma tady s těma lidma, víš? Prostě normálně, kdyby si tam z ní dělali prdel, ale když se k ní chovají úplně slušně, to nemůže takhle brát. Jakože lidi to fakt mají velice rád. Tady až je ten zájem odpovědi, věřím Denče moc ne, tak Denča se na nic moc neptá, to se tam spíš směje celou dobu. Ale nemám TikTok, protože se říká, že je to prej závislost mít TikTok, že lidi chodí s tím prej i na záchod a koukají na to i na záchodě a tak, no. Proto tak nějak se nechci do tohohle pouštět, nebo se dneska znám... určitě vám napište do komentářů, jestli by se chtěli Lulusilu na TikToku, protože já určitě. Pomoc! Pomoc. Já jsem dneska viděl prostě komentáře, protože Petr Ludvík udělal rozhovor s Terkou Blueberry, myslím, že jsem to dobře viděl. A prostě komentáře na Terku Blueberry byly, že je to jako podvodnice, která bejtí na fejkový příběhy horny děti. Já říkám, co? Prostě týpek jí tam totálně hejtil v komentářích, že to je jako prostě fake streamerka a že na vymyšlený příběhy bejtí prostě nadržený děcka. Já říkám, co? Jste za nesmysl prostě. Dneska jsem to jako viděl, no, tak jsem to chtěl jako zmínit. To je úplně bokem teďka jenom. Maru, nás by zajímalo, co jsi studovala? Rozjeď to vaření a zastaň se. Čert, včera jsem to vaření rozjel, řekl jsem si, šutnu svůj shot. Přišel jsem k Terce Blueberry, že mě tagovali v jednu ráno tam. Tam přišel a oni mě tam prostě takovali nějaký lidi, kvůli tomu, že tam byl týpek, který se jmenoval Hajsetovo Varle, vole, prostě jo. Prostě vy všichni dementi, co se pojmenováváte Hajsetovo cokoliv, tak laskavě přestaňte, ok? A byl jsem tam a oni se jí ptali, jestli by byla se starším nebo mladším klukem. A já jsem to rychle napsal. Určitě s mladším. A ona řekla, ještě než si přišla tu zprávu, tak řekla, no, zatím jsem vždycky byla se starším, mladší kluci vždycky nejsou tak, že jo, vyspělí, blablabla. Říkám, sakra do prdele, tak ona s tomu jenom zasmála, říkám, sakra, kurva, nevyšlo to, neuvařil jsem dneska, nedá se svítit. Hele, jsem vyučená kuchařka, normálně klasicky, na klasickém učilišti, jo, nemám ani maturitu, nemám... Kolik je, nevím, Terce, kolik je, 25, 6, nejsem si jistý. VTF to co je? Co, gamere? Mám nic, jenom... My taky ne. Jo, klasická kuchařka. A co ráda vaříš? Co je tvoje oblíbené jídlo? Čus, gamer. Na vaření, risotto, to víme. No, to je moje oblíbené, no. Vařím Jožkovi omáčky, nejčastěji třeba guláš s knedlíkama nebo z rejží. Potom dělám různý... Gamere, kdy půjdem na to jídlo?
Další tak nějak omáčky kuře na paprice a Jožka má moc rád kuře, takže často dělám kuře s bramborem, kuře s... Zveš? No jo, klidně. Rejží. To je jako vážně, to je vážně tvoje největší starost, jestli zvu? Pak tě to... svedu? Svez... To je nešťastný překlep, ale dobře, no, ale můžeš mě i svést klidně, mě to nevadí. Klidně mě můžeš i svést, ale svezu taky zní dobře, v pohodě. Řízky určitě dělám kuřecí, vepřový, tak nějak, a jestli můžu říct jídlo, který nesnáším třeba. Určitě. Taky pozor, jak jídlo nesnáší, já bych řekl takže koprovku, koprovku pičo, fuj. Snáším už od školky hrachovou kaši. Ano, to si pamatuju. Ty vole, to je lore master, kurva. Je to zlodějka podvodnice, vychcaná jak brunslík. Lhala o fotrovi, o kterého se prej stará, proto nemaká a brala si prachy. Nechávala si posílat balíčky a do nich pak naspět dávala bordel, co kde vyhrabala doma. A je k tomu jako nějaký zdroj, nebo to je jenom jako zdroj, věř mi, prosím. Ještě fejkovala, že je těhotná. OK, já jsem o tomhle nevěděl. Já jsem tady o ní mluvil jako o čistě wholesome sluníčku. Tady to je novinka pro mě, takže pokud máte video, tak mi ho pošlete, já se na to podívám. To video, kde si ochutnávala hra. Potom ananas, který... Ananas? Ananas je dobrý jak svině, vtf. Který jsem vybírala fakt? Už, no nesnáším ve školce z kompotu. Normálně jsem vždycky vybírala ten ananas. Dery no. Nenáviděl se banán. Jo, a potom ještě rejžovej nákyp, no. A Dery má ráda ty čokoládové banány právě. Prosím. Potom ještě... Lillian Vos bude něco mít, OK, če, tak to vidět nepotřebuju, jo, to zase. Odsaď, jo, Lillian Vos fakt vidět nechci. Rejžovej nákyp, no. A Dany má ráda ty čokoládové banány právě. Jo, ty mě chutnají, no. jo, já jí věřím, no. To je strašně, hej, ona... Ten výraz. By to mohla jest furt. Že ne? Chudák, ty vole. My. To nedávno taky poslala kámoška, no. Banánky v čokoládě. Co poslala kámoška? Jo. Denny jich má třeba 50 za rok. Ona... ty vole. To fudí. Furt se osrká do papule. Dáme další otázečku. Lulu, mě zajímá, proč se rozhodla, že se vrátíš na internet? Proč se rozhodla, protože mě chyběly ty lidi, mě bavil, prostě mě chybělo to, že... To je cute. No, ten kontakt tak nějak s těma lidma, protože jsem se doma cítila sama, neměla jsem s kým povídat a tak, takže tohle je ten důvod, no. A potom mě do očí prostě padl ten Twitch, kde jsem zjistila, že můžu být s lidma takhle živě a tak, jak mě vidíte. No já taky, to byla největší chyba. Tyhle. Tady jsem taková bláznivá i normálně. Jako... Já sice jsem živě, ale připadám si živej já. Na streamu to vám snad Denča tady i tady až můžou potvrdit. Úplná krejzina. Ty bláznivější, no. Prostě, že jsem taková, jak mě znáte na streamech, jsem i normálně. Jo, lidi si myslí třeba, že si na to nějak hraju, já bych to nedokázala. OK, Margaretko, pustím si to, připomeňte mi to, až to dokoukám. Tak jde to ze mě v tu chviličku, tak to udělám. My máme třeba, jestli to můžu rozvíct, aha, na streamu udělaný i takovej content, to mě napadlo nedávno, aha, že se obleču za dědečka Miroslava. Co? Musí na hlavu takovou starou důchodcovskou čepicu, namaluju si kníra prostě a mluvím jako... Namaluju si kníra, bojím se, kam to vede, ty vole. Děda, celý to... Haj se te, uděláme taky content, jako jaký. Potom, co mě chceš svést a svést, tak se bojím. Můžu tě ostříhat a obarvit? No to víš, že jo. To víš, že jo. To určitě. Ukážeš nám, jak mluví děda tvůj? Ahojky, zdraví vás dědeček Miroslav, to jsem já, tady takhle s váma budu povídat si tímhle tím hlasem. Jo. Takhle dělá. Smash Mouth zpěvák už je po smrti, už umřel. Dneska jsem viděl na Twitteru, že je v hospicu po selhání jater ledvin, teď nevím. Kdo? Shrek písnička. Kolik mu bylo? 56.
Tak, no a potom ještě tam máme, že jsem babička Ludmilka. To a tam mluví zase... jak? Babička Ahoj, Ludmilka. Já jsem babička Ludmilka, já tady budu takhle s váma mluvit, povídat. To je krásný. Jo, prostě já takhle jenom ale ty důchodci jsou takový... To už dávno, to není dávno, to je 3 hodiny dozadu. Protože vždycky, no vždycky je to drunk stream. Beru si ještě hůlku, prostě mám po babičce hůlku, takže... On myslel tam... jako Valorant. Tancuju s hůlkou, jo. To je mazec. Já fakt rád sleduju tvé stream, já děkuju, se s tím toho pobavím. Děkuju. Jsem schopný u toho sníct jako oběd uklidit a ještě... Má hlasy jak Brunsla a jestli i podvádí lidi jak Brunsla, tak to je ideální pár. Kámo, já včera otevřel Brunslíku stream. Já jsem tady hrál, ne, nehrál jsem TFCčko, nevím, co jsem teďka dělal, něco jsem tady dělal. A říkám, ty vole, půjdu se podívat a otevřu si Brunsla stream. A Brunsla, ty vole, jel v metru. A všichni mysleli, že jako jede nahánět Jirko se po Praze, jo. A teď vidím, jak sedí v tom metru a lidi se optali. Pane Brunslík, měl byste vyrazit ke Kazmově trezoru. A on, ne, tam už jsem byl, tam už nic není. A teď, vole, 5 vteřin ticho a najednou, no, ale 5 kilečkou by bylo dostatečná motivace. To je pouze obchodní nabídka. Žádné bejtění, pouze obchodní nabídka. Já říkám, to je fintas, ty vole. Prostě 5 kilečko, jak on to řekl, 5 kilečko by byla dostatečná motivace. Že se vykoupá, dnes to tam hraje v pozadí. To je fintas jak ty, ok, četo, já bych tady to bych nikdy neřekl, ok, takhle bych to nikdy neřekl. Spíš by to fungovalo tak, že bych tam nejel a potom 5 kilečku bych řekl, že to je dostatečná motivace, ale nikdy bych neřekl sám jako 5 kilečku, to musíte to jinak, jo? Takhle bych to nikdy neudělal, ok? Nikdy bych tady to udělal. Uvážím. Musím potvrdit, že teda je fakt jako skalní fanoušek, jakože fakt... Musím říct, že skoro pokaždé, když jsme jako spolu, tak teda vždycky, když jdeme spát, tak zapne tvoje videa a vždycky na to jako koukáme, takže jako musím říct, že my, když jsme oznámili, že budeme točit na ten podcast, tak nám jako nějací lidi psali a jakože nás kritizovali za to, že jako jsme si tě pozvali, že jako si s tebe chceme dělat prdel nebo něco takového, což bych chtěla teda uvést na pravou míru, že to vůbec jako není náš jako účel, jako Tadeáš a já jako reálně, já tě znám od doby, co mi bylo třeba 9 a reálně celá základka jsme tě prostě sledovali a je to pro nás úplně jako zážitek, že sedíme prostě, chápeš, jako s ikonou našeho dětství, takže prostě jsme já chtěli vůbec... Ty děláš nenápadný finty, ale jsou stejně rafinovaný. To je pravda. Na pravou míru. Tvrdí, že jsi ikona, ale pro nás, pro naši generaci si... Určitě. Já o sobě vždycky říkám a tak to i cítím, že jsem úplně obyčejný človíček z masa a kostí. Hele, če, taky bych, jako hele, jo, buď můžu dělat tady to jako, že chichy, stranda, vtipy, anebo můžu říct, če, jak je možný, že po 2 hodinách streamu není topdono ani 1000 korun, že jo, to je jako by ta druhá finta, to bych jako rád nedělal, že jo, takže... Kostíček, nikdy se nebudu cítit jako slavná. Samozřejmě to není reference žádná, ani narážka, ani nic podobného, okej. Okay? A nikdy se nebudu cítit jako ikona, já vím, že mě lidi takhle třeba nějak berou, ale já to nikdy takhle cítit prostě. Dlouho si nezapomněl klíče v bytě, aby si pobejtil donaty na zámečníka. Ty vole, já se tady z toho reálně bojím v tom Liberci, jestli se mi stane někdy. Protože ty dveře, co tam jsou... To budu v píči prostě. To jestli se mi stane v Liberci, tak já si myslím, že jako ten stream poběží tady jenom židle, prostě třeba jako 1.5 hodiny, než mi to otevřou. Já když jsem viděl ty dveře, já říkám, ty píčo, to nevím, jak se dostanou dovnitř, když tak. To prostě budu muset zase streamovat, vole, někde z chodby, prostě na Instagramu, nebo já nevím. Je nebudu. To ani nemusíš, ale pro nás vždycky v srdíčkách budeš jako ikona. A toho si moc vážím právě, no. Mě zajímá, jak vznikají tvoje hlášky, jako například Aita Krajta pochytají. Vznikají mi v mojí hlavě, vzniká to. Takže to neslyšíš od nikoho jiného. Stejně jako hlasy. Hele, třeba z pohádek, nebo z filmů, jo, některý jsem pochytala, ale většinu těch hlášek vzniká právě při streamech. Tam se to nějak zrodí a některé ty hlášky si zamilujeme tak, že je potom používám. Jako třeba Maričku, podejte mi dveře, jo. Prostě, to je legendární, to bylo při tom Outlastu a prostě tuhle tu hlášku potom lidi používají, taky mi hodně lidi píšou, že ty moje hlášky používají takhle veřejně a že úplně je to chytlavý a tak to vždycky potěší. No to já běžně dropu, no, Marečku, podejte mi dveře, daily to říkám. Nebo šmanko, te babičko, čaruj, žád, mě uletěly vlasy, asi, takový, no, prostě.
Baví mě to, no, ty hlášky i vymýšlet a tak, no. To si myslím, že máte s Tadášem společné. Tadáš má taky takové svoje vždycky hlášky a celá skupina kamarádů to vždycky od něho přebere a potom postupně... To je true, ale i ten Danek, nebo jak se jmenuje ten týpek, který ho oni pořád hrotili, tak jsem několikrát slyšel, že použil stejný fráze, i když byl u té Adély na tom streamu, tak říkal ty stejný fráze, co jsem slyšel od Tadeáše. Je celý internet, to si a myslím, pak celý, že... A pak celá republika jsem takový trendsetter. Přesně tak, to máte trošku společné. Ano, ano. Ale Maru, mě by zajímalo, jestli jsi měla tady to sebevědomí vždycky v sobě, nebo jsi to musela nějak časem naučit? Asi jsem se ho časem tak nějak naučila. Já jsem se bála lidí strašně, jak jsem samotář, jak nikam nechodím mezi lidi, tak prostě jsem ho neměla. Až potom, jak jsem začala na tom YouTube, tak nějak potom jsem ho postupem času... No. Ty vlastně dělala i že srazy s fanouškama. Taky, už jsem měla 4 srazy tady v Praze. Ty pič, no. Vždycky v Praze? Mhm, vždycky. První byl v Zoologické a potom na Andělu. A vlastně jednou v Plzni. A já bych začal jednou dělat nějaký sraz s fanouškama. Určitě, protože se mě na to ptají, no. A co se dělá v těch srazech? Tak přijdou tam ty lidi, kdy bude sraz, nebude. Zaspíváme si nějaký písničky určitě. Cože? Zaspíváme si písničky? Potom se mě každý ptá, co chci, tak na to vždycky odpovídám moc ráda, nebo vole, jsou lidi, kteří přijdou, obejmou mě, tak je vždycky obejmu taky, to vždycky zahřeje u srdíčka. A prostě je to strašně krásný, na ten den pak nezapomeneš, jo, to je nepopsatelný. Tak to je nádhera, my máme právě takový, my děláme ty naše akce, kde se jako potkáváme s těma lidma. Když budu teďka dělat sraz, tak jsem říkala fanouškům, ať určitě vezmou kytaru, prostě, protože já už od malička miluju kytaru, ty táborový takový písničky. Jo, jaký to? Ale ty by si mi tady nenašel náhodou text písničky Okoř, já to mám předělaný ve svojí verzi, jestli bych to klidně mohla klidně zaspívat. Co je PC? Takový plešatý týpek. To znám na Facebooku ještě, dělal videa. To znám, vole. Pavel Cifra, ne? Nebo jak se jmenoval? A já tam mám ale přidaný ještě hlášky. Jo. Víš právě. Dámy a pánové, Maruška Lulusila, Okoř! Na Okoř je vše. Jak to, že Flygun zapl stream, když má ban? Huh? Cesta jako žádná lze, staroubená je stromama vysokýma, když jdu po ní v létě, samoten na světě, sotva pletu nohama, pletu svetr. Na konci té cesty trnité, stojí krčma jako hrad vysoká je. Trampy se tam sešli hladoví a se, šli začali sobě notovat noty. Pustíme si mňuzičku, ole! Já jsem hlídal ten Kazmův trezor a došel tam Brunclík a začal nám povídat, jak má těžký život, jak by chtěl vyhrát a furt se ptal, jestli tam jsou ty peníze pravý. Potom, co nevyhrál, tak tam začal pobírat něco z popelnice. Chyté, to je lež. Tomu nevěřím. To je vymyšlený příběh, určitě. Ale děkuji za 50 korun. Ty noty, na hradě Okoři. Doslova, co na tom není uvěřitelný. No jako je to uvěřitelný, ale nevěřím tomu. Světla už nehoří. Bílá paní šla už dávno spát, Terka tady na streamu dneska není před. Tam měla ve zvyku dle svého budíku o půlnoci chodit strašívat bu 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 bu. O těch dob, co jsou tam trampové, nesmí z hradu pryč. A tak zatím v podhradí se šerifem dovádí, on jí sebral od komnaty klíč a i ta krajta plechy tají. Jednoho dne zrána roznesla se zpráva, že byl Okoř vykráden a do prkínka borového nikdo neví do. Dnes kdo to tenkrát odnes, nikdo nebyl dopaden a Safra Porté. Šerif hrál celou noc Mariáš s bílou paní v kostnici, hráli kostičky, místo aby hlídal zuřivěji líbal a dostal z toho zimnici. Brrrr. Na hradě Okoři světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát, Terka tady dneska není přátelé, tam měla ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit strašívat bu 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 bu
nesmí zhradu, pryč, a tak zatím podradí, se šerifem dovádí, on jí sebral od komnaty klíč a už je pryč. Maru. To je insane freestyle, ty vole. Ty jsi zpěvák. Děti, tohle bylo vše z naší úžasné speciální epizody s velice speciálním hostem Maruškou Luslou. My ti děkujeme, že jsi tady já za náma přišla. Já děkuju strašně moc, já pořád si připadám ve snu, že to není vůbec pravda. Jo? Ale hezky, že má radost. Prostě tady teďka nejsem, se zbudím a čau, Krone. S tím, že to není pravda. Dětská v popisku videa máte Marušky stream, odkaz. Na určitě... Twitch. No. Takže se běžte určitě podívat. Ten odkaz najdeš na Instagramu, potom tam nahoře. Tak... Řekni hlavně, jak často snímuješ, jaké dny a v kolik hodin, v kolik hodin se připojit. Já to nedokážu říct takhle, ale... To je jak já, který dny streamuješ a v kolik hodin, nedokážu říct. Streamy bývají skoro každý den, ale ty hodiny, to podle času, no, někdy... No, to znám, ty. Mám streamy odpoledne, někdy i dopoledne. To zapnu někdy odpoledne, ale víkendy bývají streamy večer kolem 20. hodinky a ty večerní streamy jedeme třeba i 4-5 hodin, dokonce několikrát jsem 8 hodinovku už dělala taky. To já taky, ale budu... Ale ono chodí upozornění nějak, takže lidi si tam můžou dát upozornění a... Přesně tak, či zapijete si upozornění a budete vidět, kdy jsou streamy. Kámo, ale úplně mě, jakoby já jsem dostal fakt takový jako reality check, protože já jsem měl za to, že prostě lidi vědějí, v kolik streamu, jo, že prostě vědějí, že každý den streamu, a že to zapnu, vole, ve 2, ve 3, ve 4, maximálně, vole, v 5, dejme tomu, ale že prostě odpoledne to vždycky zapnu. A prostě... Mě napsal někdo na Instagram, ahoj, kdy bude zase stream, dnes jsem tam byla. A já říkám, jako, tak jako každý den prostě. A ona, jako, aha, ty streamuješ každý den. A já jsem říkal, co? Kam, jak, jako, že, co? A prostě mě psali, no mé, jak jsem dal to storíčko a odpovídal jsem na to, jak jsem to dával na to story, že jo, že streamu zrovna tej, oni, a takhle streamuješ jako každý den. A říkám, no, jako, kurva, jo, prostě vtf. A já jako pořád nechci dělat ty storyčka, víš, ale jako úplně jsem byl překvapený, že jako tolik lidí o tom neví. Prostě pokud teďka na to koukáte na YouTube, tak ano, streamu každý den, každé odpoledne. Teď teda ve čtvrtek, v pátek streamu nebudu, ale jinak každý den streamu, vždycky. Až se přestěhuju, budu mít pravidelný režim, OK, 15.00 plus minus, OK. Pravidelný režim 15.00 zhruba, až budu přestěhovaný, bude to zařízený, budu mít vyřešený starosti. 15.00, budu se držet tím, co mi řekl John Mariánek, půjdu do sebe, budu reformed, jo, hajsová cesta, bez objednání jídla, ok, vaření, všechno, jo, všechno bude. Full grind, ano. Až se přestěhuješ, tak budou badge, merch a všechno. No, to jsem řešil teďka s Vojtasem, no, po tom, co se přestěhuju, tak teďka budu, až budu mít vyřešený prostě stěhování a předání tady z toho bytu, tak další věc, kterou budu řešit, je... všechno okolo, víceméně merče. Badge pro mě nejsou jako priorita, sorry, no. Ten merch bych chtěl jako dokopat. Badge pro mě jsou jako věc, kterou bych udělal jako společně s tím, ale to nějak nehrotím úplně. Dostanu ho zdarma. No, jako Maty, když sem budeš chodit častěji, tak jo. A nebo ti, ti dají follow na Instagram, že taky máte v popisku a tam určitě dáváš. Tam já nedávám takhle, kdy budou streamy, tam jenom... Ale streamuješ na Instagram. No, tam občas jenom, spíš na tom Twitchi právě. Takže... To je vydírání, to je základní jako požadavek, že jo. Že se utělou jsou na Twitch. Máš nějaký návrh na merch? Mám nápady jako v hlavě, ale nemám jakože nic finalizovaného a nevím, jestli to vůbec stihnu. Jo, hele, čet, je to pro mě hlavní jako priorita, kterou teď chci řešit, jo, po tom, co se přestěhu. Teďka prostě tady, vole, je to, no, prostě funguju tak pořád jako na půl, mi tak připadá, že jako, nevím, mám asi prostě naivní představu v hlavě, že jako tím, že se tam přestěhu, tak se tam jako opravdu budu mít čas na všechny ty ostatní věci, víš, ale myslím si, že to bude úplně stejný jako tady, ale věřím tomu, že aspoň něco se snad změní tím, že se přestěhu a to, no, snad doufejme, uvidíme. Kdy budou firemní auta pro mody, doslova ani jeden z vás nemá řidičák, nevím, proč bych vám scháněl firemní auta, kurva. Či a na Instagramu? Jestli můžu určitě, dodat můžeš. Něco, ono je na YouTube hodně fake kanálů na mě, tak já bych jenom chtěla říct, že já mám na YouTube jediný. Bez tak to bude oversized mikina modrá. Jo no, určitě bude modrá, no. Pravý kanál, který se jmenuje Gina Salil Hraje. Gina Salil Hraje. A poslední videjko, který jsem tam přidala, bylo někdy před rokem a půl a byla to hra Šmoulové.
prostě. Od té doby jsem na YouTube nic nepřidala. Bohužel je na YouTube někdo, kdo se jmenuje Maruška Kozlová. Potom nějak mám Marie Mikerová, nebo to jsou všechno fejky. Já to musím říct, já to tak cítím, jo. Prostě, aby to lidi věděli, jo, že jsou to fejky prostě a ty lidi se tam vydávají za mě, nahrávají tam moje starý vlogy, který už jsou starý třeba 5-6 let, prostě a fakt se vydávají za mě, jo, a lidi tomu věří a myslí si opravdu... To jsou nějaký video z tohohle kanálu, jste sem poslali do chatu, kurva. Z té Marušky mi něco, já, jsem někdo poslal. Jak říkám, můj jediný pravý kanál na YouTube, který jsem tam nechala, je Gina Salil hraje, jiný kanály jsou fejky prostě. Slyšeli se lidi, jak prostě tak... Kámo, já tady něco pořád cítím, já nevím, co to je, fakt to začíná srát, vole. To je? Takže tak, dětská, vidíme se u další epizody a myslím, že by se mohli rozloučit pampala pápa. Já už ne... Fusekle, ty tady jsou! Bez prdel, jsou daleko, na ně nedošáhnu, ale jsou tady. No. Mám ráda ten pozdrav. Fakt, to je se taká loučíš. Nejsi to ty náhodou? Si myslíte, že smrdím, nebo co? Tak nějak normálně, že ahojky, ahoj, to je tak jedno. Řekni, zdar, papa. Tohle já si říkat nebudu, promiň. Tak, zdar, papa. Mějte se krásně, skládejte básně, ahoj. Dáričky, kabelky, Louis Vuitton, nové CV. Ana Zlatokopka. Kdo byl tvoje první opravdová láska? Hele, byl to pan Farář. Kol mu bylo? Co? Jemu tenkrát přes 30, mě bylo 11, 12. Co? Co? Ne, tohle je myšlenka, kterou chci vymazat z hlavy, na tohle si už nikdy nechci vzpomenout. Ne, teď tady s tou slyším pokaží, co si na ní vzpomenu. VTF? Je ze mě placatá. Pomoc! Co si myslíš o Shopaholic Adele? Mně se jenom líbí, jak má takovou tu pracovní kartičku, prostě to je... Tu má dobrou, no, i mikinu má dobrou. Mazec, no, tak ta tráva není zase tak nějak škodlivá, ne, no. Ono je to i léčivý nějak, ne? Olivetan, kam univers bonus manuke věž... Myslíš si, že by měla být legální? Měl bys udělat merch, který bude mít takhle barvy po celém povrchu, to by bylo cool. Jo, mi někdo taky posílal, no. Ale jako první určitě ne. A takovýhle už svetr udělali v nějakém obchodě. Vždycky mi to lidi posílají. OMG, Highset merch drop, že každý Vánoce, píčo, prodávají v nějakém obchodě modro-bílo-černý svetřík. A už jsem to šeroval i na stories. A prostě každý rok to dělají. Já nevím, kdo to je, ale nějaká firma dělá přesně tady ze stejných barvách. Dělají svetr, ty vole. Jak nerozumím. No, tak to s tím Farázem, ty pičo, mě traumatizovalo. Co to bylo? Kdo byl tvoje první opravdová láska? Hele, byl to pan Farář. Měl jsem tu platonickou lásku tady hodně dlouho. Kolik mu bylo? Jemu tenkrát přes 30, mě bylo 11, 12, tenkrát... Lolita, Lulusa Lolita prostě. Napřed jsem ho brala, jako že mě v životě hodně pomohl, jako svýho tak nějak tatínka, tak nějak, pak jsem se mu tak nějak svěřovala víc než rodičům, tak on už dneska asi nežije, jo, takže prostě moje první láska byl pan Farář, no. A nevíš, že kde skončil? Nevím, vím, ale asi, že už dneska nežije. Tady to video ke konci. Labá středu poslala. No a v pátek večer mi poslala sledovací číslo zásilky a to číslo, nebo tam je samozřejmě u té pošty vidět, kdy ta zásilka byla odeslaná. No ona mi tvrdila, že ve středu a odeslaná byla až v pátek odpoledne. Potom, co jsem jí dopoledne vlastně... Dobře, fokusnutá kamera, ty vole, skoro jak já. ...dala názor. Tady na tu situaci už, protože mě to přestalo bavit. No šupa je pondělí a balíček tady je. Takže s Lulu jsou úplně ty svepy jako vůbec, jako něco domluvat, nějakou spolupráci, to asi bylo poprvé a naposled. A určitě se takovýmhle lidem budu vyhýbat. No tak jestli si tady slečta udělala video o tom, že Lulu si lají poslala balíček o 2 dny později, tak jsem rád, že na mě nepřišla reakce po tom, co jsem Gamepad z Vánoc posílal v březnu. To jsem rád. Tu dobu hodně, nebo na tom začátku roku jsme se hodně bavili, hodně jsme si i volali, nevím, no, ona furt tvrdí, že je stejná jako ve videích, což jako
tak nějak se dá říct, že i jo, ale vlastně jako člověk to... Neslyším, ve zdech je slyším, klepou na mě. Vůbec není hodný a dobrý člověk. Prostě... Nůž Ravenovi se neposlal ahoj, do té. Ne, no, že ho vyhrál Libor. Je to manipulativní člověk, který využívá prostě ostatní lidi. Tentokrát to je pošta od vás, od fanoušků a... Kámo, tady je video třeba 6 let starý, ale vypadá, že je starý tak 15 let. Prostě, tf? A já vám ze srdíčka strašně moc děkuju za to, že mi posíláte balíčky, krásné dopisy, opravdu si toho všeho ze srdíčka strašně moc a moc vážím. Všechno je pro mě strašně cenné a opravdu každé... Jo, nejlepší, jak ona má tu intonaci hlasů, úplně stejnou, to je úplně monotónní. A předtím, když byla nasraná, že jsou fake accounty, tak zněla stejně. Teď, když má obrovskou radost a váží si to, tak zní úplně stejně. A když mluví o úplně čemkoliv, tak zní taky úplně stejně. Ona prostě, tam nepoznáš absolutně žádnou emoci na tom hlase, protože ona zní stejně při jakýmkoliv případě, prostě zní úplně stejně. Té věci si moc vážím a cením a... Ale když přišlo 2 kilo, ty vole, když přišly 2 kilečka v obálce, no tak to zviděl ten hype. Ze srdíčka vám za to strašně moc děkuju. Chci se vám omluvit zase za úplně jiný úhel pohledu, protože se mi to vybilo, pak byla zase plná pamětivka, no prostě starosti. Nicméně teda jsem chtěla říct to, že vlastně jediný, co se z toho balíčku dá použít, tak jsou teda ty 4 věci. Tak když na to tady koukám, tak vlastně přemýšlím, jestli vůbec hodnota toho balíčku, ty 300 byla. Pochybuju, že Maruška jezdí do primárku, pochybuju, že tohle je nový. Myslím si, že tohle jsem viděla ve vánočním videu, co dostala od fanoušků. Pochybuju o tom Avonu. A ještě mi vlastně psala, že tady má, nebo že tady je dárek jako někde pro Elišku, který teda nevidím. Takže asi tak, co k tomu... Tak to je opravdu podvodnice, dobře. A co je ta druhá část? A ještě tohle. A někdo mi píše. Není nikdy ten live stream Lucily. Ale věřte mi, že vlastně od té doby, co jsem vydala ten swap s tou Lucilou, ano, Eliško, bude tam slyšet, prostě se tam hraje. Jsem zahlcená zprávama o tom, co vám udělala, jak se k vám zachovala, na co jste u ní přišli. Věřte mi, že kdybych vám tyhle ty informace všechny měla předat dál... Děkuju Kuberetze za 5 roku, děkuji. Ačkoliv můžu, tak to video bude 5-hodinový. A o to já nestojím. Nechci tady ani Lulosilu nějak ponižovat, strapňovat, ale musím se vyjádřit k tomu swapu a k tomu livestreamu, který proběhne její sociální síti. To mě sere to děcko, ale já bych... To nedám. Tak prostě budu žít s pocitem, že je teda hrozná podvodnice, nebo... Jako, já nevím, vole, ale na to nemám nervy prostě ani ovnou, vole, to jako, já teď jsem byl v restauraci a tam bylo nějaký děcko, já jsem, vole, takhle jsem tam měl tu vidličku, takhle, vole, jsem to držel, jako, říkám, ty vole, zařvi ještě jednou, kurva, ještě jednou zařvi, ty smrade, vole. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.